Atmosférická přepětí. Při minulé přednášce na téma charakteristiky napětí v síti NN jsme si definovali různé typy přepětí. A to jednak přepětí dočasná a dále přepětí krátkodobá. Přepětí dočasná jsou síťového kmitočtu, přepětí krátkodobá mají oscilační nebo neoscilační průběh. Atmosférické přepětí je krátkodobé přepětí. Jak vypadá průběh přepětí v závislosti na čase, můžeme například zjistit v normách, nebo ten průběh je uveden v normách. V normě se udává takzvaná vlna impulzního výdržného napětí. To je vlna, kterou se zkouší zařízení, zda to přepětí vydrží. Na vodorovnou osu, když si nakreslíme tu vlnu, tak na vodorovnou osu se vynáší čas T, obvykle v mikrosekundách, a na svislou osu se vynáší ta vrchová hodnota toho impulzního výdržného napětí. Protože ta vrchová hodnota může mít různou velikost, tak já ji uvedu v procentech té vrchové hodnoty. Takže tady, řekněme, bude mít 100% té vrchové impulzní hodnoty. Tady máme 0%, ještě nás tam bude zajímat třeba hodnota 90%, když je to procentech, 50% a 30%. Ten průběh vypadá tak, že zpočátku to napětí strmě vzrůstá, až dosáhne vrcholu, a pak to napětí pozvolna klesá. Ta doba toho čela, doba toho, než to dosáhne toho vrcholu, tak tomu se říká doba čela. Takže tato doba je doba čela. Označuje se T1. T1 je doba čela, je to doba, kdy to dosáhne vrcholu. Ono, ta definice, kde přesně ten vrchol, kde je přesně počátek, je trochu problematická, proto se to definuje tím způsobem, že se vezme hodnota v 30% a hodnota v 90% a když se vynásobí ten čas mezi tím, kdy dosáhne to napětí 30% vrcholu a 90% toho vrcholu, tak tento interval, kdy se vynásobí 1,67, tak přesně dostaneme tu hodnotu T1. Takže zjednodušeně řečeno můžeme říct, že doba T1 je doba, za kterou to dostáhne toho vrcholu. Ono ve skutečnosti se to počítá tedy z těch dvou hodnot, ale přibližně tak to je. A co se týče toho klesání, tak v okamžiku ta doba, když to poklesne na 50%, ta vrcholová hodnota, tak vlastně tady máme dobu, kterou označujeme T2. A je to takzvaná doba půltýlu. Doba půltýlu. T2. Doba půltýlu. Tak znovu opakuji. Doba, kdy ten průběh dosáhne svého vrcholu, ty vrcholové hodnoty, tak je to doba čela. Doba, za kterou to poklesne, ta vrchová hodnota poklesne na 50%, je doba půltýlu. A to ještě upravím impulzní takhle. Když se zkouší třeba to zařízení nějakou tu normalizovanou vlnou, tak ta vlna má obvykle, najdeme to samozřejmě napsané třeba i na těch přepětích ochranách, když se zkoušejí, tak ta vlna, pokud se jedná o atmosférické přepětí, má označení 1,2 na 50. Je to v mikrosekundách. Je to vlna 1,2 na 50. To znamená, že 1,2 mikrosekundy trvá ta doba toho čela, než to dosáhne toho vrcholu přibližně. A 50 mikrosekund trvá, kdy to poklesne na 50%. Samozřejmě existují i, to není předmětem té přednášky, ale
v souvislosti s tou vlnou toho impulzního vydrženého napětí, tady zmíním, že ten časový, existuje taky časový průběh toho proudu, třeba při úderu blesku, a ten průběh proudu má většinou, je normalizován taky ten průběh, když se to zkouší, a ta normalizovaná vlna má průběh 10 na 350 mikrosekund. Jo? To znamená, že ta doba čela je v podstatě asi 8x delší než u té napětivé vlny a doba pultýlu je asi 7x. Jo? To znamená, že ta časový průběh, ty časy T1, T2 u té proudové vlny, která, když se to zkouší, jako třeba úder blesku nebo podobně, tak to má vlnou 10 na 350 mikrosekund. Ještě se zkouší samozřejmě to přepětí ještě další vlnou, pokud to někde dále v instalaci, a to se potom zkouší vlnou 8 na 20 mikrosekund. Ale zpátky vlna impulzního vydrženého napětí je velice rychlá, ten začátek doba čela trvá 1,2 mikrosekundy. Tak, a jaký napětí se může v instalaci objevit, pokud vznikne nějaké atmosférické přepětí? Atmosférické přepětí můžeme dělit na zážitek samozřejmě na tom, jak vznikne a kde vznikne, tak vůbec nejhorší případ je ten, když je přímý úder blesku. Takže pokud nám ten blesk udeří přímo třeba do vedení nebo přímo na nějaký spotřebič, který je venku na objektu, tak pokud bychom tam neměli nějaké další opatření, tak to napětí, které se tam může objevit, je řádově 100 kV až megavolty. Záleží samozřejmě na velikosti toho blesku. Pak máme, takže to je ten nejhorší případ. Pak máme takzvaný nepřímý úder blesku. Nepřímý úder blesku. Tak dá se předpokládat, je to z praxe se ví, že ten úder blesku může ovlivnit zařízení instalace do vzdálenosti asi 2 km od toho místa toho úderu. Takže do 2 km v podstatě se může nějakým způsobem udeřit ten nepřímý úder blesku. Znamená, že když máme třeba řadu rodinných domů v ulici, do jednoho domu udeří blesk, tak vlastně to přepětí se může dostat do těch dalších domů, do té instalace těch dalších domů a může tam způsobit nějakou škodu, někde tam nějaký přepětí. Může udeřit do zahradního domku na zahradě a samozřejmě může se to přenést až do toho domu. Zále ten přenos, jak velký napětí se objeví v té instalaci, záleží na tom, jaká je tam vazba. Ta vazba buď může být galvanická, vazba. A ta galvanická vazba, ta je způsobena tím, že v té instalaci NN máme většinou soustavu, nebo drtivý většině ve 100% případů, máme soustavu TN uzemněnou soustavu a ty jednotlivé uzemnění těch jednotlivých domů, ty ochranné vodiče jsou navzájem propojeny ochrannými vodiči, je to navzájem přizemní a tak dále. Takže přes ty ochranné vodiče těch domů, které jsou navzájem vlastně pospojeny až uzlem trafostanice, se tam může dostat to přepětí, to je galvanická vazba a to přepětí, pokud bychom tam neměli nějaké další opatření, může řádově dosahovat hodnot 10 kV. Další vazba je indukční vazba. Ta indukční vazba, to je případ ten, že když máme třeba udeří blesk do domu a v tom domě máme nějaké vedení, které je poblíž toho svodu vevnitř, tak do toho vedení se může indukovat napětí a velikost toho napětí, který se tam indukuje, záleží na tom, mezi kterými vodiči. A my tam máme takzvané podélné přepětí. A podélné přepětí je přepětí mezi fázovým vodičem, případně středním vodičem, mezi pracovním vodiči a ochranným vodičem. A může dosahovat, pokud bychom tam měli nějaké další opatření, může dosahovat 10 kV to napětí až řádově.
Jo? To je taky případ ten, když udeří do jednoho vedení a v souběhu je další vedení, tak do toho dalšího vedení se to může naindukovat. Velikost je řádově 10 kV. Další napětí, které se může objevit, znamená, že ta podélné přepětí, to je především přepětí charakterizované od přepětí atmosférického, ale může tam vzniknout také, když jsme už u toho příčné přepětí. To je mezi fázovým vodičem a středním vodičem, nebo správně nulovým vodičem, a to je řádově kilovolty. Toto přepětí vzniká, většinou je to spínací přepětí, které vzniká nějakými přechodnými jevy, když zapínáme, vypínáme nějaký spotřebiče. Ale samozřejmě i od toho atmosférického tam může nějaký příčné přepětí vzniknout, ale většinou ne. Takže podle toho, potom, když se navodou ty přepětí ochrany, tak se vlastně určuje, jestli tam převažuje to podelné přepětí nebo příčné přepětí a podle toho se ty přepětí ochrany zapojují. Další možnost vazby je kapacitní vazba. Takže samozřejmě, když máme souběhu nějaký vedení, do jednoho vedení udeří blesk a do toho druhého vedení, díky tomu, že tam je nějaká kapacitní vazba, je tam nějaká kapacita, se může objevit nějaký přepětí a zase, když tam neuděláme nějaký další opatření, tak to přepětí řádově má velikosti kilovolty. Takže to jsou přepětí, které se můžou vyskytovat od blesku. Samozřejmě mezi atmosférická přepětí se taky počítá elektrostatická indukce. Kde může vznikat přepětí řádově do 10 kV. Ta elektrostatická indukce vzniká v případech, kdy neudeří blesk, ale ty výboje jsou třeba mezi mraky. A díky tomu, že ty mraky mají vždycky nějaký vázaný náboj vůči zemi, a v okamžiku, když ten náboj mezi mraky se vybije mezi sebou, tak ten vázaný náboj na zemi putuje zase někam jinam a putuje vlastně formou přepěťových vln. Jo, takže například, jak říkám, nemusí udeřit ani do toho domu, stačí, když je v blízkosti bouřka a už tam může vznikat elektrostatickou indukcí nějaký přepětí řádově kolem 10 kV. Já, když jsem byl mladý, tak jsem byl radiomatér, měl jsem na zahradě antény, měl jsem anténu 2x80 metrů, celkem 160 metrů dlouhou anténu na dlouhých izolátových řetězcích. A když se blížila bouřka, vůbec nebyla bouřka, tak jako nelítaly blesky do země, jenom byla prostě bouřka mezi mraky, nebo se blížila, tak prostě z té antény mi skákaly blesky řádově kolem 10 cm vůči topení. Jo, to bylo elektrostatickou indukcí. Takže nemusí udeřit blesk, ale přesto může vzniknout nějaký přepětí díky té elektrostatické indukci. To zařízení samozřejmě musí být nějakým způsobem ošetřený, aby ty přepětí prostě to vydrželo. Nebo respektive v normě jsou stanovené hodnoty, kolik ty zařízení, nějaký napětí by se mělo vyzkoušet, jo, tou vlnou impulzního vydržního napětí, by se mělo vyzkoušet, že to zařízení vydrží. Takže já, když si tady nakreslím nějakou instalaci, třeba nějaký rodinný dům, nakreslím střechu, tak samozřejmě venku mám nějaký přívod, venkovní přívod, a ten přívod bude v soustavě 230x400 V. V soustavě TNC nebo TNS, je to v podstatě jedno. Na vstupu do toho objektu se většinou montují přepěťový ochrany, nebo je doporučeno namontovat přepěťovou ochranu. Tak já tady si nakreslím z toho vedení, když mám tu černou. Tak na tom vstupu nakreslím nějakou přepěťovou ochranu, tak na tom vstupu většinou jsou nakreslím obecnou značku přepěťový ochrany, obvykle jsou tam nějaký bleskojistky, ale může tam být i nějaký varistor. To je u hlavního rozvaděče na vstupu do toho objektu. Tam se montuje přepěťová ochrana třídy B postaru, podle normy DIN. Nově se to označuje jako typ 1 přepěťová ochrana. Typ 1. To je u hlavního rozvaděče, tak zde je namontována. Dále v instalaci
když tam třeba máme nějaký podružný rozvaděče, namontujeme další připěťovou ochranu typ 2. Po staru se to označovala třída C. A tady to už většinou je založená na nějakém napětivě závislém odporu, na nějakém varistoru. A zde máme připojený další stupeň. A dále je to pokračuje ten rozvod, na té máme nějaký podružný rozvaděč. A z toho vede koncový rozvod k zásuvce. Ta zásuvka může mít sobě integrovanou přepěťovou ochranu. Na schématech se pak kreslí ta zásuvka jako vystečkou, kde zase na základě to většinou je tam nějaký varistor, ty zásuvce zabudovaný. Je to třídy po staru, podle německé normy DND označováno, v současnosti typ 3. Do té zásuvky ještě můžu připojit nějaký další předmět, třeba nějaký počítač nebo nějaký zařízení, který může mít nějakou zvláštní požadavek na zvláštní ochranu, tak v tom zařízení samozřejmě zase může být nějaká přepěťová ochrana. Většinou je to zase to nějaký varistor a tady máme třeba nějaký napájecí transformátor vodilovací na nějaký bezpečný moje napětí, z kterého se to prostě ovládají ty obvody. Takže tady to máme nějaký spotřebič, který nějakou domácí elektroniku třeba, na kterou jsou kladeny nějaký zvláštní požadavky. Tak. A pokud je to všechno správně udělané a navržené, tak ta norma, existují na to prostě normy, které stanovují tzv. Požadovaný impulzní výdržní napětí. Jsou rozděleny do čtyřech kategorií a jsou definované ty hodnoty. Takže na tom vstupu do toho objektu, je to znamená, že je to venku, my to taky označujeme někdy, je to takzvaná označujeme ten venkovní prostor, označujeme jako zóna ochrany před bleskem a ta zóna ochrany před bleskem je zde nulová, že tam může udeřit blesk, LPZ je nula. Ta se ještě dělí na A a B. A je, když tam hrozí přímý úder blesku, B, když nepřímý úder blesku, takže když je to venku, je to takzvaná zóna ochrany před bleskem nula, LPZ nula, pak máme vnitřek můžeme rozdělit třeba na dvě zóny, na LPZ 1, která sousedí s tím LPZ 0, vnitřek, další místnosti nebo dál v té instalace vevnitř, může mít zónu LPZ třeba 2. Pocet třeba například. Tak, pokud máme tu venkovní zónu, tak na začátku té instalace, ta kategorie, je tam kategorie napětí normě uvedeno, že by to mělo vydržet kategorii impulzního výdržního napětí kategorie 4, a to je 6 kV. Takže pokud ta instalace je správně udělaná, správný rozvod je na tom vstupu do toho objektu, můžeme předpokládat, že tam bude napětí 6 kV. Jo? To znamená, že ten hlavní rozvaděč, případně ty hlavní rozvody, musí vydržet těch 6 kV. Další stupeň, když mám nějaký třeba podružný rozvaděč, tak tam už se uvádí takzvaná kategorie toho napětí kategorie 3 a ta velikost jsou 4 kV. Takže nějaký podružný rozvaděč musí vydržet 4 kV. Zde by se taky to týkalo, třeba kdyby se tam měli pevně připojený spotřebiče, který by byl pevně připojený na ten hlavní rozvaděč, má nějaký motory, pevná instalace na tom vstupu, mělo by to vydržet napětí 4 kV, znamená, že tuto vlnu, která by měla amplitudu 4 kV, ten náběh by trval 1,2 mikrosekundy, tak to by mělo vydržet to zařízení, které je zde. Pokud máme třeba rozvod, tak ještě můžeme i do té zásuvky nainstalovat nějakou přepěťovou ochranu a to už je kategorie 2 a to je 2,5 kV. To už se jedná o ty spotřebiče. Jo? To znamená, že doma v běžné instalaci můžeme předpokládat, nebo ty zařízení by to měly vydržet, nebo tu instalaci bychom měli tak navrhnout, aby vlastně na té zásuvce se neobjevilo větší napětí jak 2,5 kV. To znamená, že ty zařízení, které se běžně připojují do té zásuvky, by měly vydržet tu vlnu impulzního vydrženého napětí o velikosti 2,5 kV.
Teprve, kdyby jsme tady měli nějaké drobnější zařízení, nějakou domácí elektrospotřebič nebo podobně, tak na tom vstupu to už je kategorie 1. To jsou zařízení se zvláštní ochranou. Kategorie 1. A zde se uvádí napětí 1,5 kV. Samozřejmě tady ty přepětí, které tady jsou přepětí jednak samozřejmě atmosférická, ale ta ochrana se nastavuje i na nějaký spínací přepětí, které se zde můžou vyskytnout. Takže tady uvedeme takový příklad. Tady mám přepěťovou ochranu, to je sloučená funkce B a C, je to staršího typu, která by mohla být umístěná zde. Na té přepětí ochraně, když se tam najdeme, je označená SPB 12280, 12 to jsou kiloampery, co to snese, ale těch 280 to nás zajímá, to je jmenovitý napětí. Takže při 280 V jmenovitého napětí efektivní hodnoty by se měla ta přepěťová ochrana prostě zatnout, měl by tam tec proud. A ta vrchová hodnota se samozřejmě spočítá tak, že jmenovitá hodnota krát odmocněná ze dvou, aby jsme dostali vrchovou hodnotu, ještě se tam dává 20% navíc. Takže tato ochrana, která by zde byla namontovaná, by se otevřela v okamžiku, kdyby se tam objevilo napětí mezi fází a zemí 475 V. Vrchová hodnota v tom okamžiku se mi ta ochrana otevře a samozřejmě mi zabezpečí, jak tam teď, že se otevře ten odpor poklesne, tak to napětí z těch 6 kV se mi sníží na ty 4 kV. Fakt to dobře funguje. Samozřejmě ty ochrany se dají třeba dát dohromady, ale to není předmětem ty přednášky. Zde jenom v podstatě chci upozornit na to, jaký napětí se můžou objevit v té instalaci. Jako poslední případ zase mám tady, jsem našel nějaký elektronický zařízení, který si můžeme představit jako tady někde na konci. Tady na vstupu je zase varistor a ten varistor je udělaný tak, že mi v podstatě omezí, právě že zajistí to, že tady na tom vstupu se mi může objevit 1,5 kV. 1,5 kV se mi tam může objevit a to zařízení by to mělo vydržet. Na vevně jsou namontovaný nějaký varistory a tak dále. Je to zařízení tak zkonstruovaný, že to napětí vydrží. Tady bych chtěl říct tomu ještě několik věcí, a to jednu, že já jsem to tady nakreslil tak jako zjednodušeně celý, ale důležitý je taky, jak jsou samozřejmě ty přepětivé ochrany zapojený, protože na tom vedení, na tom to vedení způsobuje velký útlum té vlny a samozřejmě nějaký napětí. Takže my, když se třeba namontujeme tuto přepětivou ochranu, a tady já jsem to nakreslil takhle, že to je připojený přímo jako na to nějakým vodičem, a kdyby tady ta dílka tady toho vodiče, tato vzdálenost by neměla přesáhnout, ten přívod té přepětí ochrany by neměla přesáhnout 0,5 metru. Jo? A tady taky 0,5 metru. Takže říká se, nebo je to zjištěný, že když třeba ta dílka toho vedení té přepětí ochraně je třeba 1 metr, tak už je tam ubytek napětí 1 kV. Takže v okamžiku, když to zapojím tímto způsobem a toto vedení by bylo hodně dlouhé, kdyby tady bylo 0,5 metru a tady 0,5 metru, tak už vlastně té přepětí ochraně, která je teda montovaná, ty hladiny někdy otvírá, ještě musí připočítat prostě 1 kV. Takže ta ochrana, tady nemá místo, kde jsem to zde, ta přepětivá ochrana by měla být, pokud by ty přívody byly delší, tak by měla být zapojený takzvaný zapojení dové. Jo, by byla zapojená tímto způsobem, aby tady nevznikl ten ubytek. Ale jak se zapojou přepětí ochrany, jak se navrhou, je předmětem, bude předmětem nějakých jiných přednášek. Jenom teda na závěr, abych to prostě celý shrnul, tak atmosférická přepětí existují, jsou, můžou dosáhnout poměrně velkých hodnot, ale pokud ta instalace je správně navržená, tak díky atmosférickému přepětí, když někam udeří, tak samozřejmě můžeme očekávat nějaké napětí, řekněme třeba u té zásuvky, můžeme očekávat napětí až 2,5 kV, ale to napětí trvá velice krátkou dobu, proto toto zařízení taky samozřejmě vydrží. Nejhorší případ je ten, když do toho zařízení přímo udeří blesk. Pak to napětí je skutečně vysoké, proto my samozřejmě ty elektrické zařízení dáváme vždycky do nějakého ochranného prostoru, nějakého hromosvodu, aby ten přímý úder blesku tam nehrozil. Co se týče navrhování těch přepětivých ochran, jak jsem říkal, to bude předmětem nějaké další přednášky, další učiva, ale kdybyste se chtěli na to podrobně podívat, přečíst si ty přesné hodnoty, tak to najdete samozřejmě v normách o instalaci,
je to skupina norem ČSN 33-2000 a jsou to části, které se tady tím zabývají, části 4-443, edici 2, 4-444 a část 5-534, tady mi chybí pomlčka. Děkuji za pozornost.